Ahoj. Ahoj. Katka. A Katka. Katis. Takže vítáme vás u dnešního prvního našeho videjka. Tohle video má být seznamovací, aby jsme se jakoby seznámili. A z důvodu, prostě chceme být na YouTube, protože na český youtuberské scéně nám chybí holky, takže Aby se rozhodli, aby se to doplníme. my dvě. Jo, název máme Katis, protože nás asi nic jiného normálního nenapadlo. A hlavně, protože jsme Katky, ne, tak Katy, jsme dvě, tak S. Jo, Jako z angličtiny něco. Jak máte se, tak se tam přidává. no, Časem pochopíte, že na angličtinu jazyky a takový jsem úplně něco. nevím. Jo. No, tak Asi se budeme snažit o to, aby ty videa nebyly sprostý. Aby na to mohli koukat i malí děti. no, ale zase, aby to nebylo takový moc dětský, takže nějaký natočíme po 22. hodině. Ale to jsme si nedomluvili, jo. To jsme si nedomluvili. Ale můžeme se o to pokusit. Late night vlog. Wow. Tak umíš, co? No, tak prostě z toho důvodu asi ten název. No, tak zkusíme mít nový videa aspoň tak 3krát do týdne. 3krát do týdne. 2krát do týdne. No to se ještě domluvíme v zákulisí. No, tak hlavně to. No, kdybyste chtěli vidět nějakou challenge, tak na to napište do popisu. Dokumentu samozřejmě. Jo, to si mi napíšete. Ten byl dobrý. No, hele, budeme strašně rádi, když dáte like nebo odběr. Prosím vás, strašně moc. A nebo dislike, no, to budeme taky příšerně rádi. No, tak aspoň něco. Jako pochopíme, klidně i jako záporný komenty, Jenom čem se zlepšit. No, jenom napište jako, čem se vám to nelíbilo. No a my se zlepšíme. Jo. Žádný problém, že jo? Hlavně nám tam nepište, že jste ujatý, světý a takovýho. No, to bychom rádi. No, tak my vypadáme normálně. Teď si uděláme ask s názvem Katis, nebo to se vymyslel. Katis FM třeba, nebo prostě něco z Katis. Jo, najdete, budete tam mít takovou společnou fotku. Jo. No a tu fotku, co je vlastně v intro. No, v intru, který jste viděli na začátku a který uvidíte teď ještě na konci, že jo? Teda doufám, že ho uvidíte a uvidíme. No, facebookové stránky mají Katis. Možná ještě žádný nebudou ty facebookové stránky, jo. To ještě nejsme si zcela jistý. I Podle toho, kolik budeme mít asi odběru a tak. Kolik nás bude sledovat lidí. A my vám slíbíme, že... Moment. Pardon. Dobře, to my vám slíbíme, že když dáte 200 lajků na tuto seznamovacím videu, tak... To je tak hodně, ne? To nemá ani vidra, jo. Že si namočíme ksichty a dáme je do mouky. A nebo... Hořčice, ne? Ty krás. Dobrá challenge. No, challenge. No a až budou nějaké ty otázky, tak budeme mít i asi. No, jako... Na to, co mají normálně všichni, jo, asi tak. Prostě dáme vaše otázky do videa, se pokusíme teda, pokud nějaké budou otázky. Jo, skrz nás můžete pozdravovat své kamarády, svoje teplé kamarády, A byli bychom hrozně rádi, kdybyste toto video ještě třeba ukazovali nějakému kamarádovi, který to ještě neviděl. Jo? Sice jako tady kecáme úplně o kravinách, jo. Tady furt chceme, abyste to někde ukazovali a takový. A budeme rádi. Že nás vám vůbec nic kloudného vlastně neřekli. Ale to nevadí, protože vám řekneme v dalším videu, vám určitě něco řekneme. No, to prostě je seznamkou, že jo. Já si myslím, že další video bude o brejlích. No právě, protože se mi tam vidět, tak bude o brejlích. Prostě.
No jo, prostě. Jaký brejle jsou, co dělají brejle. Co by o nás mohli vypovědět brejle a takový brejle. No, to prostě budeme dělat challenge a zkusíme videa, co dělat, když. Jo? Když sedíš na záchodě. A nebo co nedělat, co dělat. Prostě si o to když tak napište, jo? My vám zkusíme vyhovět. Možná. No, tak tím se s vámi asi loučíme a jenom jsme chtěli ještě říct, zájmy. prostě my jsme se dostali na to YouTube a já třeba hraju ráda na akordeon nebo na piano a ona se na flute, že fouká. Nefoukám, už 2 roky nefoukám. No, Jsem nenafoukala žádný promile. prostě umí hrát na flute, že jo. No, prostě na flétnu, kdybyste někdo I na bubínek umíme. No, tak, takže ještě bychom si to rozpákli. Koment, like, v případě dislike, odběr. Prostě, jo. Nechte ty západný komenty. Fakt budeme za ně moc rádi, aspoň se jako aspoň budeme vědět, v čem se zlepšit, co nám pak třeba zlepšit. A pak se zaškrtneme to, že si tam nesmím přidávat komentář. Ne, to ne. Prostě budeme strašně rádi, jo? Děkuju. Takže ahoj!